No. Flašku na oliváč scháníš. Ale... Já se bojím, aby si neobjevil tamhle nějaký krémy z oliv. To nie. To není krémy. Tady je nějaký víno. Za 2 eura. To rozmlátíš. Tebe. Ty to rozmlátíš. Doba. Co? Ach jaj. Chodila do církevního gymnázia, takže... Co to se jí nelíbí, tyhle suveníry. Ty byly všude, ale kde jsme byli. Where is it from? From us. From our family. Aha. Yes. Natura Rodos. All the things Natura Rodos is from us. Nice. Ochutné, jemný. Mám to nedobré. No a to jsem hovorila, že mě budeme vyskovat žádný oleje. A co si zase koupil? Olej. Alebo malý. To je to dobrý, a tady to pozor. A tady to přímo vyrábí. To trošku na turisty hraný. Dělá víno asi. Jo, a kořálku taky. Tady cítit. Yeah. Olive oil was a secondary production, so we make wine. Okay. Yeah, and for the olive oil we produce, we just have the olive trees. We bring it to a factory nearby. Okay. And we bring it back here to the grocery store. Tak co? Ochutnáváme odrůdu Afiri. Suché víno. A s tím, ne. No to je taky dobrý. Žeru. Už se spát, když je to zadarmo, že jo, když je to zadarmo. Tak se spám. Co mňám? Oliva. A tamhle to z si vezmeme. Z rozmalínu totiž. Co? Oliva z rozmalínu. Rozmalínu. Aha. Mňám. Máme víno přímo tady z tohohle vinařství. Se těšíme, až to ochutnáme. A víno je Afiri, to víme. Cože? Víno? Odroda Afiri. Odroda Afiri? Ne, obroda. Odroda Afiri. Odroda. Večeře. O, jak jsou hodný.
Kde to zase jsme? Válka nervů? Jsme na hlavním městě ostrova. Na to město se jmenuje, to je stejnojmenné město jako ten ostrov. To je Rodos, město Rodos, a je to v Unesku. Jdeme se podívat do historického centra. Lubaši, řekněte. A co? Jaké má? To je květina, to je květina. To bylo jasné, podle kratisa. Bylo, podle trenýrek, ano. Místní magor. Který? Tenhle, ty košile? Ten. Jo, tento! Ty si drzí. Už je zase po krámech. Už zase čumí na krámy. Pani Lubosia fotí? Fotí mňa? Padni! A já si pro změnu všechno točím, abych si to pak v důchodu pamatoval. Nebo zítra. Tam jsou oplocený vykopávky starý a tady po těch se normálně chodí. Kam to jdem? Na faklu? Faklu brejle. Faklu? No? To je dobrý. Toto je ono. To je fotogenické místo. To jsme hledali. Tohle jsme fakt hledali? To ani nevím, že jsme to hledali.
UNESCO. Mám černou vanilku. Mám černý kokos a marakuju. Mňam. Hlavně mám na večeru. Co, ty kokos? Má se někdy větší kornutok? Kde tě nevidím za ním ani. Tady je to blázinec. Trochu hej. Tak kam jdem? Domů. Jsem zapýtala v té zmrzlinárni, či je nějaká jejich příchuť známá, alebo či jsou známí nějakou svou příchuťou. A že vraj jsou vyhlásený tím, že mají různorodé příchuťe. Různorodé. A hrozně velký výběr. A těče ti to. To je dobrý, když dáte lupce zmrzlinu, tak ona pak nesmí do těch obchodů. Aha. Aha.